My jsme totiž připáteráni v Cimrmanově pozůstalosti píseň s železniční tématikou. Patří do písní Hrabářských a je zvláštní tím, že je nezvykle dlouhá. A její melodii tvoří jen dva tóny v intervalu pouhého půl tónu. Ne všichni jsme nadáni absolutním sluchem, jak vidíte, za to jsme alespoň někteří nadáni tělesně, a proto stvárníme tuto píseň divadelní scénkou se zpěvy. V 16.05, když projel nákladní vlak na Prahu, uchopil hradlář Berka, nůž opustil pracoviště a vydal se po trati. Byl klidný slunečný den. Traťový svršek se zelenal bohatými trsy odkvetlých pampelišek. Dám ničí, šel na večer kam ničí, mezi Pražce, mezi Pražce. Než naši bojku vyčí, bude více králičí, dávno v Pražce, dávno v Pražce. Na železnici dělo se věci, na krále jsou zaměstnání švarní hlávenci. Jak Berka pobřezával trsy mlíčí, všiml si, že není na trati sám. Nedaleko vjezdového náměstka spatřil Marie s kobou, která pevně rozkročena v olejišti, plnila mlíčí svůj drobný koš.
a zvonkovnou kráněnou železničního přejezdu. Takže to je.